Ahoj, já vás všechny vítám u dnešního slíbeného videa na téma nákupy Action. Já jsem toho úplně moc nenakupovala, ale určitě se v dalších dílech společně dostaneme k tomu, kolik těch nákupů bylo a kolik věciček jsem tam nakoupila. Ale spíše jakoby tipy pro vánoční dárky a něco do domácnosti jsem přeci jenom dneska chtěla ukázat. Jako první jsem tady koupila tady tyhle ty ťapky. Bohužel jsem se špatně podívala, dejte si na to pozor, ať nedopadnete jako já. Byly to vlastně, účelem bylo koupit takové ty ťapičky na židličky ze spodu, aby to nedřelo podlahu. A bohužel jsou to se zipem, takže je to na šití, jo, takže nebo na nějaké koberce si to můžete přišít, nebo já nevím, jak je ukázána tady ta podlaha, nebo něco takového. Jo, tady je to napsáno, suchý zip, ale blondýna koupila samozřejmě úplně zase něco jiného, takže nevím, kam to využiju, ale možná se to někomu z vás může hodit. Jako dalším tipem koupila jsem rovnou dvoje bolení. Máme tady tyto voňavky do auta, určitě to dám někomu jako dáreček a prosím vás, jsou to tři kusy v jednom balení, myslím si, že je to úžasné, hlavně já vám tady dám dolů všechny ty ceny nebo někam k tomu videu, ať vy vidíte, kolik to všechno stálo, určitě ještě mám, takže v tomhle nebude žádný problém. Tyhle ty voňavky fakt jako voní hezky, myslím si, že na tu zimu je tady nějaké to jehličí, takže do auta úplně bomba věc, třeba tatínkům nebo přítel. Další věcičkou je to spíše do domácnosti, co jsem potřebovala, je to čistič praček, rovnou také dvě v balení, super věc. Já tady tohle využívám víceméně z DMK nebo z Lidlu, kupuju tady ten duopak. Myslím si, že tady ta cena byla úplně srovnatelná, uvidíme, co to udělá, já kupuju jak pro myčku, tak pro pračku, vždycky tady tyhle čištiče a jednou za čas to prostě tady tím nechám projet. Aby jsme nezapomněli na naše milované mazlíky a hafiky, tak my máme samozřejmě pejska a koupila jsem tady tuto pochoutky. Náš pejsek, mám Yorkshire, možná jste viděli v předchozím videu, tak docela si je oblíbil a má rád i tady tyto tyčinky. Hlavně my mu to dáváme s nějakým práškem, jo, protože ho chceme trošku obalamutit. Takže tady tyhle tyčinky a tady tyhle ty taky. Má náš pejsek strašně v oblibě rád. Další věc, kterou jsem koupila a vzala jsem taky rovnou dvoje, jsou tady tyto kožené pásky. Myslím si, že úplně super, myslím, že stály taky kolem 100 korun, jak říkám, už ty ceny vám tady dám vědět, kde je vidět jasně napsáno, že je to pravá kůže. Vy si můžete tady dle těch rozměrů vlastně vybrat, jaký vy potřebujete, jo? Takže tady je zaznačené zrovna, že máme 95 cm a tady na tom máme zaznačené, že to máme pro nějakého většího pána, 105 cm, takže můžu doporučit, super. Mají tam i samozřejmě více barev. Jo, neznamená, že je tam jenom tady tato hnědá, je tam i černá a můžete si vybrat. Jo, líbí se mi úplně to zpracování, ta hnědá je prostě pecka za mě. Další věc, co tady mám, je spíše taková jakoby věc spotřební, jednou za čas je třeba dokoupit pár ponožek. Koupila jsem tady tyto a jsou úplně heboučké, jemňoučké, strašně se mi líbí a velikost 39 až 42, takže takové univerzálnější pro ženy. A říkám tři páry, mám tady teda takovou šedou, růžovou a bílou věci, které se do domácnosti vždycky hodí. Samozřejmě vy můžete koupit i různé spodní prádlo, já jsem si koupila tady tyhle ty nějaké jakoby boxerky, více asi o spodním prádle se netřeba jakoby rozpovídávat. A co jsem vám chtěla ukázat a v mojím předešlém videu, určitě jak jsem vám točila tu motivaci na nákupy Action, tak jsem vám ukazovala jedničku, jakože super, hoďte do košíku, co je, co není fajn. Takže já jsem tam za pár korun objevila 900 ml takto kondicionér na všechny typy vlasů. A úplně se na něho těším. Těším se na něho, líbí se mi to, není to prostě nějaká asi slavná zatím značka, ale těším se na to, jak to všechno bude hrát s mými vlásky. Určitě vám dám ještě potom vědět. Takže tady ten Fashion Professional Balance uvidíme.
ale myslím si, skoro litr balení, dobrá věc, hodí se vždycky do koupelny. Čeho jsem byla úplně nadšená, tak jsou tady tyto kuličky na praní a jak víte, já už jsem milovník vůní a pracích věcí a tady těch uklízecích záležitostí, což se ještě dozvíte v dalších videích, krásně to voní. Prostě úplně nádhera. Neskoušela jsem na prádlo, společně si určitě řekneme zase dalším videu a můžu říct, že ta vůně opravdu jako za pár korunek hodně muziky. Co jsem nám koupila, tak jsou ještě potom tady tyto čokoládové tyčinky. Bylo uvnitř 5 párů a samozřejmě už jsou prázdné, jo, protože to bylo snad jako za 2 dny úplně pryč v tom našem domově. A musím říct, že hodně dobrá tyčinka, moc dobrá. Zlepšilo nám to všem náladu, takže ten účel to tady určitě v domácnosti splnilo. Další záležitostí, kterou jsme spíše řešili do bytu, je tady tento spray, bílý spray. A účel, proč jsem ho koupila, byl ten zkusit to natopení, nastříkat prostě topení. Takže uvidíme, jak to topení s tím půjde, nebo mi poradte, jak vy vlastně natíráte topení, jo, protože já úplně zkušenosti tady s tímto nemám a nechám si ji hodně ráda poradit. Takže tady toto uvidíme, jakou službu nám to udělá, no. Vůbec si nejsem teďkom jako jistá, jestli jsme šli s tou správnou cestou, s tím sprejem. Je pravda, že jsem se o tom také moc úplně nečetla, ale zkusíme. Dám vám určitě informaci. Další záležitostí jsem si koupila tady tyto háčky. Háčky na háčkování, jsou tam i různé velikosti. Já jsem si vzala tady tu 4, 5, 6. Takhle vidíte, že je to krásně barevně odděleno. Myslím si, že to bude fajn a super. Moc se na to těším. Já vždycky háčku nemám dost. Teď jsem se právě zrovna pustila do háčkování. Nikdy jsem neháčkovala, jsem spíše pletařka. Ale musím říct, že se na ně moc těším. Jsou jako hodně jako fajn. Líbí se mi ty barvičky, líbí se mi to zpracování a je to určitě vhodné pro nějaké babičky, maminky i jako dárek. Myslím si, že jsou takové roztomilé. Další záležitostí je tady tato vánoční čepice. Je to spíše samozřejmě tak jakoby pro srandu mít doma takovou vánoční čepici, takže k tomu úplně nemám jakoby co říct. Akorát vidím, že to zpracování není nějaké laciné, jo? Jako líbí se mi to, že to není nějak jako odfláklé, pěkně bambulka, nějak to nepelichá, takže čepice za mě úplně parádní. No, pokud hledáte, tak v Actionu je tam těch nabídek mnohem víc. Co jsem tam ovšem nenašla, jsou takové ty čelenky s rohama, různýma jeleníma, nebo tady to. To jsem tam bohužel nenašla, ale možná doplňují zboží, takže určitě na to mrkněte. Je to fajn, blbůstka. Další věc, co tady mám, je tady tento ručník. Já se přiznám, že jsem ho koupila z důvodu toho, že vlastně dělám curly hair, už jsem vám to říkala. A tam se vlastně na to curly hair doporučuje vlastně dávat ty vlásky buď to do ručníku nebo do něčeho takového jemného, hlavně a to není klasický ručník s těma šupinkama, protože by to ty vlásky samozřejmě mohlo rozcuchat, jo, při té metodě. Takže tady tento krásný ručníček, já jsem tyto ručníčky i viděla v Decathlonu, ale myslím si, že tady v tomhle Actionu jsou mnohem levnější a myslím si, že ta kvalita je úplně fajn. Takže tady tento ručníček, myslím si, že s tady tím vůbec jakoby chybu neuděláte. Je to i super na cestování nebo takto, myslím si, že se to hodí do domácnosti také. Další záležitostí, co můžu říct, je tam hodně moc krásných balících papírů. A já prostě miluju všechno, co má sobíky a tady tyhle ty věci, takže nesměl chybět tady toť ten. Zajímavostí na tom je, že on je vlastně, jak to říct, metalový, jo? Takže ten materiál je prostě takový, není to klasický papír, který se dá roztrhnout, jo? Takže něco jako by ten celofánová taková, jako nějaký materiál, to je určitě. Takže dárečky v něm budou vypadat podle mě moc hezky. Jo, takže tady to. Co se týká ještě mimo Actionu, co jsem vám chtěla říct a co jsem objevila teprve teď, a je to pěkný jakoby také dáreček, jsou tady tyto mídelka za pár korun z Lidlu. Já nevím, jestli jste si jich někdy všimli, ale já jsem je teda viděla teďkom jako poprvé. Tady tohle to mám mango, tady tenhle je jahodový a tady ten je s nějakým
Tady toto by měl být mák, jo, tady ty černé tečičky, doufám, že to jde vidět. A jako úplně bomba to voní, jo, to teda jsem hodně překvapená. Jako, myslím si, že je to hrozně milé jako dáreček, nebo já nevím, jestli jste spíš milovníky tak klasických tekutých mídel nebo tady těchhle tuhých na packy, ale hodně, hodně se mi to zamlouvá. Já si i tady tyhle mídelka přidávám do šuplíku, aby to prádlo bylo pěkně vonavé. A musím říct, teda jako hodně jsem nadšená a hodně se těším na tady to s tím mákem. Možná to bude jako na tu pokožku působit jako peeling. Takže tohle bychom měli ještě takto přidat z Lidlu. Co se mi hodně líbilo a našla jsem v Obi, jsou prosím vás tady tyto vánoční řetězy, jako byly drahé, stál 139 korun jeden řetěz, ale zase 2,70 metrů, fajn. A tady to, já už jsem ho měla loni na vánočním stromečku a hodně se mi líbil a vím, že mi chyběl ještě jeden. A tady tyto vločečky, prosím vás, oni vždycky chytnou odlesk toho, té baňky, jo, to znamená, že jak se vám to tam pěkně blízká od těch svíček nebo od nějakých těch baněk, tak oni chytnou tady ty vločky, jakoby nádech té baňky, jo, tak hezké odlesky to dělá, opravdu musela jsem ho vzít ještě jeden a jsem z toho moc nadšená. Jinak pokud budete mít zájem, můžu vám natočit samostatné video ohledně vánočního stromečku a zdobení, protože mám úplně úžasné šery svítitka, takže moc se na to těším. Vánoční stromeček mám bílý a budu ho letos dělat buď to do růžové nebo červené barvy, ještě uvidíme, co mi přinese AliExpress, ale zatím se to daří. Musím říct, že ten AliExpress teďko nějak začal asi fungovat na ty Vánoce, nebo máme prostě nějaké rychlé dodání tohodle všeho, takže za mě můžu doporučit, ještě jsem vlastně různé věci naobjednávala na poslední chvíli a už mám tady doma. Jo, možná je to tím, že některé balíčky jsou větší, takže používají jinou přepravní společnost. Každopádně jsem nadšená, že všechny dárky, které jsem potřebovala mít tady pod vánočním stromečkem, tak se stihly. Tak a tady přikládám vlastně ten action nákup a rozhodně vám to teda všechno teď jdu pěkně nastříhat, abyste viděli ty ceny přímo u toho videa a budu se s vámi těšit na další povídání a uvidíme, jaké téma si pro vás budu připravovat příště, takže ahoj a moc se na vás těším.
Oh.